ten druhý má někde daný. Jo. Má souvěšený, no. Víč, já držím spojku, vole. Uf, to je hic, kurva. Teďka, vrátko, teď se budem fotit. Darec, darec. Jdeme se tak celé den. Já jsem ani nevěděl, že máte takové fáro. To je co? To je stroj, kámo. To je peklo stroj. 247, kde to najdem? Po jaké mám jít barvě? Nevíš, ty jsi tady první den, vole, ne? Klipujte, prosím. Jasné. Dobré. Si myslíte, že bych vás mohl poprosit o fotku? Hele, potom. My se zaparkujeme a to. Víš co, pak až skončíš, tak nás najdeš podle stream.